Můj malý brouček. Nedávno se popral, víte? No jo. Ty jsi zlatíčko. Neboj, dostaneš za chvilku na papa. On by každou chvíli prostě papal. No, otrava malinký. Jo. Bravo. Broučku. No, co tak? Ty jsi brouček. Teď jsem v jednom malém domku a to je jakoby jeho domeček na noc. Měli jsme menší, takovej postavený ze dřeva, ale teď to je ještě mnohem větší, takže má tu prostor, kdyby to byl. Tak občas ho sem večer dáváme a přes den je venku. Ale občas ho necháváme i v noci, že? Tak, tady ho máme. Asi mám šklivý malíř se zranění. On se, jak jsem říkala, popral se. Že jo. Protože našel si prostě nepřítele u sousedu, takže se pořád pere. Pojď sem. Hop. Tak takhle ho vidíte přímo se mnou. No, jsou tady samý chlupy. Spinkací Matýsek. Unavený, že jo. Unavený kocourek. No jo, tak já tě rušit nebudu. Doufám, že se vám toto video teda líbilo. No, tak třeba ještě něco. To jsou jeho vitamíny. 2 za korunu. Užívá je, aby nebyl nemocný. Třeba tady se potom kreslá tenhle obrázek. A poslední, moje nejmilejší. Tohle. Je to můj brouček, ještě když byl koťátko. No, tak se s váma loučím. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli ne, tak to vám to prostě nelíbilo. Tak, nazdar.